otočím, se mi to nerozladilo, protože se mi to rozlaďovalo. Protože teďka je tam tak 120 milionů a jsou pohybliví teda úplně ukrutně. Takže fakt teda to vypadá to, že jim važeroli svědčí. Já je potom spočítám v říšce jako pořádně, víš, Jo. ale jsem se jenom podívala, takže tohle nahraju kousek a ještě si tam hodím jiný objektiv. Lisbeth tvrdí, že to je strašně zdravý, no, že to je... Vypadá to, že jo? Já někdy teda ty pocity, které jako mám těsně potom, jako úplně nevím, jestli to jako je tak jako to, ale... Já tady to ještě vlastně menší. Mně se to líbí, já to dělám rád, ale je teda fakt, že když třeba hnedka jdu někam ven, jsem byl třeba včera, že jsem vlastně tak jako hodinku měl takový pocit jako diskomfortu. Na močení. To jo, protože to si podráždíš. Počkej, jak se mi to tady, teď se mi to tady hnulo. Jsme trošku rozehnali.